Krásné odpoledne všem skejťákům, skejťačkám, ale hlavně i vám všem sportovním nadšencům. Jsme velmi rádi, že jste si naladili vysílání Sporty TV. Dnes vás po celý den provázíme tuzemským šampionátem ve skateboardingu, a to hned v několika blocích. Máme za sebou finále žen a mužů v disciplíně park a teď nás čeká to nejlepší z disciplíny street. Ve hře je tedy opět titul mistra České republiky pro rok 2024 a hlásíme se vám z české meky skejťáků z pražské Štvanice. Mým kolegou je pro tuto disciplínu Jakub Šilndelář, medailista z evropského finále ve Francii v roce 2009, takže vedle sebe mám toho nejpovolanějšího. Kubo, hezké odpoledne. Hezké odpoledne, zdravím všechny diváky, věřím, že vám přeneseme tu atmosféru i na televizní obrazovky, protože nás čeká teďka semifinále, potom finále, takže spousta kvalitního skateboardingu. Bude to prostě nabité, bude to pecka, já jsem zmiňoval, park je za námi, teď je to taková, nebo respektive ten park je taková velká vana. My už můžeme sledovat, že se blížíme skutečně na start toho prvního dnešního bloku ve streetu. Tak ještě poslední tady pokusy o to doladit nějaké ty detaily. Každopádně park to je taková velká vana, jenom v rychlosti, Kubo, tě poprosím, čím se tedy liší od streetu? Co se týče streetu, rozdíl street a park je v tom, že street imituje vlastně ulici, takže můžeme vidět různý zábradlí, můžeme vidět schody, můžeme vidět různý výnosy, skočky, to, co bychom jakoby mohli vidět právě na ulici, a park ten je zase spíš jakoby bazény, rádiusy, rampový ježdění, v tom je ten hlavní rozdíl. Takže určitě v tomto bloku uvidíme neskutečné kousky. Každý jezdec by měl mít 2x45 vteřin na to předvést, co umí, a ta lepší jízda se pak bude počítat. No a čekat by nás měly 3 různé skupiny jezdců. Mají i zde jezdci vlastně naplánované ty své jízdy dopředu, to není žádná improvizace, že ne? Může to improvizace být, ale samozřejmě je lepší, když tu jízdu mají připravenou, minimálně aspoň prvních pár triků, aby nabrali nějakou tu flow a dařilo se jim ty triky vracet za sebou a nezmatkovali, kam mají jet, co mají dělat za triky a tak dále. Takže většinou to mají připravený. Ne vždycky, ale u toho samozřejmě zůstanou, protože může se stát, že se nějaký trik nepovede a v tu chvíli začne právě ta improvizace a někdy se to vyplatí, někdy zase ne. Je to tak, každopádně je to najednou takový nápor i na psychiku, znovu se dostat právě do té flow, do toho, kdy člověk musí pokračovat, protože samozřejmě jde o ten výsledek, i zde se hodnotí, no a my už jdeme na prvního soutěžícího. Už je to druhý, protože Marek Knitl, ten už jízdu vlastně odjel, to jsme úplně nestihli, ale teďka jede Dan Eliášek, což je, dá se říct, matador české scény. Teď jsme mohli vidět 3 shadow flip z bangu na plošinu. Takže uvidíme, co si připraví dál. A když říkám, že to je vlastně matador českého skateboardingu, tak na skateu a na nějaké vlastně závodní úrovni, nebo že navštěvuje ty závody, to už bude klidně přes 20 let. Takže klobouk dolů před tímto borcem. Zatím možná ale mi přišlo, že mu to úplně nevycházelo podle představ. Přesně tak, teďka ten kickflip transfer předtím nevyšel. Tady můžeme vidět krásný frontside crooked grind na mramorové zítce. A to už se povedlo, to už byla paráda od Dana Eliáška. A na závěr to nevyšlo. Zaškobrtnutí, ale přesně jak si zmiňoval ten věk, tak možná připomeneme, že skateboarding je poměrně nový sport na olympijských hrách. Měl premiéru v roce 2021 v Tokiu a předvedl se i v Paříži letos. A vyhrávali primárně mladší ročníky, takže je sympatické vidět, že i nějaký matador se stále věnuje skateboardingu. Je to tak, samozřejmě i tady, protože dneska je neděle, včera v sobotu se odjeli mladší kategorie, i dneska v rámci toho semifinále a finále, tak jsou furt držený 2 kategorie do 23 let a nad, ale jedou kluci takhle dohromady, což pro ty mladší může být právě motivací. Že vidí ty zkušenější. My už vidíme průběžné výsledky, je tedy pravda, že jízdu Marka jsme neviděli, každopádně Dan prozatím vede, ale samozřejmě tím, že jsme viděli pouze 2 jezdce, tak to skoro je pouze průběžné, to je jednoznačné. Každopádně nyní by nás měl čekat Krištof Konáš, jestli se nepletu. Přesně tak, Krištof už svou jízdu jede, teďka udělal kickflip transfer, následuje board slide na dlouhém zábradlí na centrálním Ačku. Jak můžeme vidět, před chvíli jsme tady měli Dana Eliáška, matador, tady máme teďka mladýho zabijáka, takže věkově je to opravdu jako různorodý a jak jsem říkal, pro ty mladý je to opravdu motivace potom poměřit ty síly s těmi staršími. Mezigenerační porovnání teď vlastně v přímém přenosu. A krásný olí až na zem. Je vidět, že Krištof se toho rozhodně nebojí. Na závěr.
Ono se to nemusí zdát, ale těch 45 sekund opravdu uteče rychle. Je to fofr. A ve chvíli, kdy to člověk nemá naplánovaný, tak se nestačí divit a najednou už je konec. Takže je právě lepší to mít naplánovaný a potom takhle ty triky, jako můžete vidět v těch zpomalých záběrech, výjdou a nazbírá tím pádem i nějaký lepší skóre. Tak, sázet je tam jeden za druhým, tady ještě ten závěr byl velmi povedený. Vždycky vzpomínám, jak Martin Pek zmiňuje, že ty triky takzvaně vrací. To znamená, že ano, že se to daří všechno podle toho plánu. A pak ta jízda prostě může být pěkně kontinuální. Je to tak. Dalšího tady máme Hinka Laštovku, kterýho taky furt, dá se říct, zřadím do takové té mladší kategorie. Tady pokus o Impossible do lipslidu bohužel nevyšel. Ten název opravdu Impossible, tak v překladu z angličtiny nemožný, tak skutečně bohužel tedy pro Hinka to tak bylo, ale jede se dál. Přesně tak. Mají teda 2 jízdy, takže pokud se to v té první úplně nepovede, furt je šance, že v té druhé to vyjde, nazbírá se dobrý skóre a bude to znamenat postup do toho finále. Tak, počítá se ta lepší jízda, takže samozřejmě možná v té první taková zkouška trati, anebo třeba zariskovat. Uvidíme, zda ty druhé budou spíše na jistotu. Právě většinou to bývá spíš naopak, že tu první si jestli zkouší zajet v uvozovkách na jistotu, aby měli jistotu toho, že mají skóre a potom se snaží to právě vylepšit. Ale když se právě stane, že třeba nějaký trik nevyjde, a to má hodně velký vliv potom na to celkový skóre za tu jízdu, protože se samozřejmě hodnotí to, jestli byla takzvaně čistá, že všechny triky se vrátily, tak potom zkouší třeba zariskovat, někdy to vyjde, někdy to nevyjde. Jsme viděli to nejlepší z jízdy Hinka Laštovky, tak uvidíme, jak sudí ohodnotí prozatím jeho výkon. Každopádně podle toho průběžného skóre zatím to vypadá, že Krištof Konáš vede, dostal se nad hranici 27 bodů, ale samozřejmě nic není ještě zdaleka rozhodnuto. Víme, že ale každou chvíli volnou se snaží všichni rajdři využít k tomu, aby mohli si ještě očuchat ten místní terén. Možná vidíme i, jak divácky oblíbený tento meeting je. Jak vlastně mezi skejťáky rezonuje toto místo jako Pražská Štvanice? Pražská Štvanice je se skateboardingem spojená už opravdu hodně dlouho a hlavně se tady jezdí legendární závod Mystic Skate Cup, který příští rok bude mít 30. výročí, takže už je to opravdu hodně dlouhá tradice a sjíždí se sem každý rok jezdci z celého světa a právě na podzim se sedou všichni z České republiky, aby si užili tu atmosféru právě mistrovství České republiky. Navíc by na tento jubilejní ročník měl přijet sám Tony Hawk, obrovské to jméno skateboardingu. Máme tady Viktora Janečka, který teďka zkusil centrální překážku, dělal jsem board slide na zábradlí dolů, hnedka jede zpátky, frontside Smith grind. A vrácený. Přesně tak. Vyběhl na rádius a rozjede se na další zábradlí na druhé straně. A pokus o kickflip do backside lipslidu, který bohužel nevyšel. Ale přitom ten kickflip byl docela hezky odkopnutý, nevím, kde nastala ta chyba, přišlo mi to skoro, že tam byl trochu faktor možná strachu, že to vypadalo docela dobře rozjetý. Může být, protože v poslední chvíli může být jenom o pár centimetrů něco jinak a už to má vliv na to, jestli ten trik člověk právě zvládne udělat nebo ne. Zvláště právě při těch kouskách na zábradlí, tak tam rozhoduje opravdu každý milimetr. Tady jsme to viděli, tam je ten balanc prostě důležitý. Jinak pro diváky, aby věděli, co se vůbec nějakým způsobem hodnotí během těch jízd, tak samozřejmě, jak jsem říkal, když člověk tu jízdu kompletně zajede takovou, aby byla bez chyby, je to jedna z věcí, která má velký vliv právě na to skóre, ale samozřejmě se hodnotí i, jak využívá skatepark, jakou má variabilitu triků, jestli nejezdí jenom právě v jedné části a taky samozřejmě, jaký má styl. Furt je to sport, kde velkou roli hraje, jakým stylem ten člověk ten trik udělá. Tak hodnotí se, my jsme to lehce v nadsázce přirovnávali ke krasobruslení, že prostě nejen ty triky, ale ta kontinuita, to, jak využíváte ten prostor, tak to všechno se hodnotí. A máme tady dalšího ridera, kterým je Tomáš Kimel, zvaný Kumeto. Teďka bohužel nevyšel 3 shadow flip. A jede ještě na roh, kde dělá nolí gazela, nebo nolí big spin gazela. Bylo pěkně vrácené, to zafunguje, škoda toho prvního zaškobrtnutí. A tady bohužel backside no slide na zábradlí taky nevychází.
Uvidíme, jestli se rozhodne tu jízdu dojíždět, anebo si to nechá právě na tu další. Občas se to může stát, že ten rider prostě usoudí, hele, nebudu plýtvat energii, když mám ještě jednu jízdu, a tady se teďka ten backside no slide podařil. Takže Tomášovi se vyplatilo, že ještě pokračoval. Také jsme mohli vidět samozřejmě sluchátka v uších, což je poměrně častý fenomén, řekl bych, dnešní doby u skejťáků. Ono to asi pomůže dostat se třeba do té flow, do té zóny, ve které i ten skejťák prostě potřebuje být, protože ty tribuny jsou tu plné, i ta atmosféra je tu velmi napjatá. Tak může to na toho skejťáka dolehnout, je to tak? Může to na něj dolehnout, zároveň samozřejmě skateboarding a obecně natáčení videí jakoby skateových je spojený s hudbou. A člověk si může do těch sluchátek dát z nějakého skateového videa, který mu prostě pomáhá nebo který ho bavilo, tak se tam dá tu písničku a jeho to vlastně namotivuje. Jo. A líp se mu třeba potom ještě vrací ty triky. Ale samozřejmě má to i jako ten důvod toho, že se odprostí od toho, že je tady třeba nějaký tlak a jenom je v té své zóně, v té své hlavě a jede si své triky. Každopádně prozatím průběžné skóre Hynek Laštovka 27,67 setin bodů, hned za ním Krištof Konáš 27,50. No a my jdeme dál. Máme tady Tomáše Svobodu, který je taky na scéně už pěkně dlouhou řádku let. Tady dělá na zítce dolů backside no slide. Dříve jsme ho mohli vidět spíše na streetu, kdy natáčel různý videoparty, závody úplně extra nevyhledával. Tady byl pokus o backside feeble, ale bohužel mu to silo do boardslideu. Ale rozhodl se, že zkusí porovnat síly s dalšími ridery právě v rámci mistrovství České republiky. A tady frontside 50-50 grind na zábradlí. Tohle zábradlí je opravdu nebezpečný v tom, že je docela dost do země, takže tam se může opravdu lehce stát, že to třeba nevyjde. A rozjíždí se na centrální překážku, kde dělá frontside lip slide. Hezky. A to Na se závěr. podařilo. Možná škoda v uvozovkách té grimasy, protože já jako like bych nepoznal, že měl původně v plánu jiný trik, než nakonec z toho vyšlo. Ale rozhodčí mají samozřejmě, a to je myslím si právě to, o čem jsme mluvili, tady skoro až rozhodil rukama, ale je mi jasné, že rozhodčí mají bystřejší oko než já. Je to tak, rozhodčí by to hnedka odhalili, hned vlastně ví, že chtěl dělat úplně jiný trik. A když tady vlastně zmiňuji ty triky, bavíme se tady o grindech, slidech, flipech a tak dále, tak jenom pro diváky, kteří třeba nejsou kovaní ve skateboardingu, tak slidy jsou triky, kdy deska jede, smíká se po překážce po té dřevěné části, grindy jsou po těch uvozovkách podvozcích, po těch kovových částech a flipy to jsou, když se ten skate protáčí právě pod nohama. A máme tady dalšího ridera, kterým je Christian Guen, a.k.a. Kiko, jeden z nejlepších riderů teďka na československé scéně. Nedávno měl zranění, tak doufám, že už je na tom líp, což dokazuje samozřejmě i zatím vrácenými triky. Zatím bezchybná jízda, velmi plynulá, takže to jen potvrzuje tvá slova, že teď vidíme možná to nejlepší z této skupiny. Je tady nolí board slide, do fakie halfka v radiusu, který vyšel teda jen tak. Switch, frontside board slide. A to je povedená kombinace a já jsem to zakřikl. Bohužel backside kickflip nevyšel. A na závěr caveman board slide. Tak to jsme viděli skutečně od tohoto slovenského borce Christiana Nguyena a velkou parádu. Tam skutečně ta série, kdy si ani nemusel zastavit, tak byla velmi povedená. Zároveň to bylo spousta těžkých triků, který jsme zatím neviděli. Takže i přesto, že ten poslední backside kickflip přes ten rok nevyšel, tak to skóre bude hodně dobrý, protože ta úroveň jeho triků byla hodně vysoká. Zatím se nám do čela dostal Tomáš Svoboda, ale právě Christian Guyen stále ještě tedy to skóre nemá hotové, ale očekáváme, že nám tím průběžným pořadím velmi zamíchá. Každopádně je pravda, že to musí být těžké navrátit se po zranění. Kor, když se vám to třeba stane na zábradlí, má to stále ten jezdec v té hlavě, že se prostě něco stalo, anebo se od toho prostě musí odprostit a jede se dál? Z vlastní zkušenosti musím říct, že z začátku vám ten člověk samozřejmě má, ale ve chvíli, když už ta noha třeba, když se budeme bavit o nohou, je způsobila k tomu skateboardingu, tak je nejlepší co nejdřív se k těm zábradlím a k těm trikům vrátit a vlastně překonat ten blok v úzovkách, protože tím pádem se to hnedka prostě zase dá jakoby vracet tak, jak to dělal před tím zraněním. Tak znovu naskočit nejen na koně, ale i na skateboard. No a Christian Guyen vidíme, že 55 bodů
Tak to je průběžné jednoznačné vedení. A my jdeme tedy na druhou sérii jízd. Teď už tedy uvidíme Marka při svém druhém pokusu. O backside big spin přes roh bohužel nevyšel. Takže uvidíme, co nám Mára ještě ukáže. A ani tady bohužel ten 360 flip nevychází. Zatím se tedy nepodařilo moc těch triků vrátit od Marka, ale ještě stále časový limit je, takže se vrhá znovu do dráhy. A zkouší hard flip přes transfer, ale bohužel ani ten nevychází, takže Mára. Marek tedy prozatím 8. místo, vzhledem k tomu, že Robert Míček nenastoupil nakonec. A myslím si, že ani po této jízdě to příliš tím pořadím nezamíchá, že si píše se umístí v suterénu této skupiny. Ale každopádně potlesk od všech příchozích si jednoznačně zasloužil, protože stále se jedná o mistrovství České republiky. To znamená jeden z vrcholů té riderské sezóny. Je to tak. A v tomhle je ten skateboarding na jednu stranu zrádný, že člověk může triky dělat dennodenně, ale pak prostě v tu chvíli to bohužel nepřijde. Jak jsme zmiňovali, fotbalisté často říkají, že to prostě nelepí, tak mají i skejťáci nějaký takový podobný pojem, nebo prostě když to nelepí, tak to nelepí i ve skateboardingu. Já si myslím, že se to tady dá použít úplně stejně, protože každý chce ty triky samozřejmě nalepit na ty nohy, aby je potom vracel. Daniel Eliášek, znovu velmi zkušený borec. Škoda, že ten start nevyšel, myslím, že ani v té první jízdě to tak nebylo podle jeho představ. Uvidíme, jak se mu zadaří v té druhé jízdě. Tady nolí one foot přes roh. Bylo to takový decentní, ale bylo. Zadní noha trošku vlála, naštěstí to vyšlo. A tady pokus o kickflip transfer, ale bohužel dopad na hrany. Ale stále čas je, takže uvidíme, jestli ho využije. Přeci jenom je to jeho druhá jízda, dá se říct poslední šance ještě něco ukázat. Podle té postupně stmavující se barvy jeho trička je vidět, že skateboarding je tvrdý sport, že i ty pády na ten beton bolí. Je to tak. Je to tak a zároveň, jak jsme mohli vidět i na závěr, tak popoběhl potom zábradlí, takže je to i hodně o balancu. Každopádně Daniel Eliášek končí své působení aktuálně tedy na mistrovství České republiky, protože už ten čas mu vypršel, ale stihl se pozdravit s diváky, protože výkon to byl samozřejmě odvážný. Uvidíme, zda nějaký ten bodík mu bude ještě přisknut k dobru. Každopádně, jak jsme zmiňovali, z těch dvou jízd se vždy počítá ta lepší. Prozatím je to u Daniela průběžné 6. místo s výsledkem 16,57 bodu. Tak uvidíme, jestli rozhodčí mu za tuto jízdu vyhodnotí lepší počet či nikoli. A dalším riderem bude Krištof Konáš, jeden právě z mladších jezdců, který v tuhle chvíli je na 4. pozici. Tak tady by to bylo tedy zabojovat o to průběžné umístění na bedně. Krištof tedy stále v helmě. Teď jsme úplně přesně neviděli, ale myslím si, že to byl buď grind nebo backside feeble. Rychle přebíhá na velký bank, aby nabral co největší rychlost na centrální překážku, kde dělá kickflip transfer, který jsme právě v předchozí jízdě viděli, že se Danovi nepovedl. Tak tady teďka mladý Krištof ukázal, jak se to dělá. Zpátky board slide na zábradlí. Tak pojď ještě. Frontside board slide. Super jízda. Ještě tam stihne jeden trik minimálně udělat. Zatím Krištof Konáš tedy velmi pěkně, zatím nezaváhal, tak pojďme ještě. Čas je. A bohužel backside kickflip přes roh nevychází, což je škoda, protože jízda zatím po ten poslední trik to byla opravdu povedená. Velmi povedená, možná to prkno odkopl moc dopředu, jestli jsem to takhle z té naší pozice viděl. Tam bohužel přes ten roh poslední trik nevyšel, ale tohle bylo pěkně vrácený. Je to tak. Tady krásný board slide na jednom z nejdelších vlastně, nebo možná si myslím, že to je vlastně jako nejdelší zábradlí, který tady na pražské Štvanici je. Krištof Konáš tedy průběžné 4. místo, ale myslím si, že tato jízda by mu mohla vynést lepší skóre než ta původní právě, kterou sudí ohodnotili 27,5 body. Tak uvidíme, až vyskne ten verdikt. Samozřejmě fanoušci se baví,
Je to skvělá atmosféra zde v centru Prahy a jak jsme zmiňovali, Pražská Štvanice, to je prostě obrovský pojem a nejen v rámci českého skateboardování, ale i toho světového. Je to tak. A tady už nám jede Krištof Laštovka, Crooked Grind na zábradlí nahoru. Nabírá rychlost, uvidíme, jestli bude opět zkoušet Impossible do lip slidu, ale bohužel ani v té druhé jízdě se mu tenhle nemožný trik v kombinaci se slidem nepodařilo udělat. Jak název napovídá, prostě dneska skutečně prokletý. A pokus o backside Smith Grind taktéž nevychází. Co se týče Hinka, tak samozřejmě je to taky skejťák, který většinu času spíš tráví natáčením na ulici, než ve skateparcích. Ale tady můžeme vidět kickflip transfer, že i z té ulice právě, když se ty triky natrénujou, tak i ve skateparku to potom dokáže vracet. Jde to aplikovat, kickflip tedy dobře vrácený, to byl pěkný pohledný trik, vypadá, že tedy jízda Hinka skončila, mezitím Krištof Konáš, právě ten předchozí se nám tedy vyšplhal na průběžnou třetí pozici, takže skutečně ta druhá jízda mu vynesla lepší body, konkrétně 28,2 bodu, takže dobrá práce od Krištofa. No a nás bude čekat tedy další jezdec a zde vidíme tedy prozatím to průběžné skóre. Stále nám tedy vede Christian Nguyen poměrně jednoznačným náskokem, 55 bodů. Jsem zvědavý, co tedy předvede v té druhé jízdě, když si říkal, že ta první většinou bývá pouze na jistotu. Tak. Teďka už tady máme dalšího ridera, kterým je Viktor Janečko, taky zástupce spíš té mladší generace, ale hodně se začíná vyježďovat, což dokazuje i triky na zábradlí, jako byl tenhle ten backside feeble. A frontside Smith Grind zpátky na kulatém zábradlí přes transfer. Naprosto suverénní, ale zatím. Tak Viktore, pojď ještě. Jede na další zábradlí. A tentokrát ten kickflip do backside lip slidu vyšel, sice to tam šlo trošku přes ty triky, ale ustál to. A ještě doplňuje frontside 5-0. A posledním trikem už nebude nic. Ještě to vypadalo, že by se rozmýšlel, co tam nakonec poslat, ale asi mu to zřejmě nevyšlo podle představ, tak jak by si představoval být připraven na tom prkně. Tady jsem měl pravdu, že to šlo trošku přes ty treky, tedy přes ten podvozek na skateboardu. Já si myslím, že ten poslední trik si nakonec rozmyslel, protože ve chvíli, kdy měl za sebou čistou jízdu, tak si to prostě nechtěl zkazit tím, že by tam měl právě ten pokažený trik. Takže takticky to udělal, i když samozřejmě tam nějak sjel ty schody, ale ve výsledku než zkažený trik, tak bylo lepší, že to asi udělal takhle. V sázce bylo prostě příliš mnoho, každopádně Viktor prozatím 7. místo po té první jízdě, ale přesně jak si zmínil, tato jízda byla čistá, takže uvidíme, zda se dostane někam výše do naší tabulky, ale my budeme gradovat to naše tempo v rámci první skupiny. A máme tady Tomáše Kimla, který začíná frontside nose grindem na zábradlí. Chvíli to vypadalo, že mu to podjede, ale ustál to. A jede na roh, kde opět bude dělat nolí gazelu. Povedené. Trik, během kterého se jednak skate točí hodně a samozřejmě i on o 270 stupňů. Backside crooked grind na zábradlí. Ještě má 20 vteřin. Rozjíždí se na dlouhý zábradlí, kde dělá backside no slide. No, tak teď jsem zvědavý, jestli si také už Tomáš pomalu nerozmyslí, co a jak, protože doposud velmi povedená jízda. A bohužel pokus o frontside Smith Grind na velké zítce dolů nevyšel. A je vidět, že Tomášovi je to velmi líto, protože asi také vnímal, že takticky možná vynechat poslední trik. Tady zároveň bylo furt ještě jako hodně času, takže by to asi spíš bylo na škodu. A zároveň většinou je fajn, když ta jízda je zakončená tím nejtěžším trikem, což on tady z té jízdy si tak nějak připravil, ale bohužel to nevyšlo. Tomáš Kiml tedy na závěr bohužel také ochutnal tvrdost tamního betonu, ale samozřejmě to jeho 6. průběžné místo je možné, že tímto výkonem vylepší.
My už se ale posouváme tedy směrem k tomu v uvozovkách pomyslnému finále. S tím, že je to Tomáš Svoboda, který začínal crooked grindem, teďka následoval backside no slide na zítce ze šikma. Uvidíme, jestli se mu teďka povede ten feeble. Povedl v první jízdě, vlastně mu to sjelo do board slideu a hnedka i my jsme vlastně poznali, že to tak nemělo být. Ale to už je minulost. Teď je druhá jízda. Kde dělá frontside 50-50 grind. A 50-50 se povedlo moc pěkně. Tak, rychle, tady je vidět, že je souboj i s časem. Ta jízda musí být připravená. A frontside lip slide na dlouhým zábradlí na závěr. Čistá jízda, plná grindů, slidů. Jediný, co mi tam trošku chybělo, tak byl nějaký vlastně flipový trik. Trik, ve kterém se ten skate protáčí pod nohama. Určitě by mu to v tom skóre hodně pomohlo. Je pravda, že to jsme neměli možnost vidět, že skutečně zatím jezdci se minimálně pokoušeli zařadit všechny tři ty jednotlivé prvky, které zmiňuješ, do té své jízdy. Tak tady žádný to flipový prvek nebyl, ale Tomáš tedy 42 a 1/10 bodu má aktuálně na kontě a vidíme vylepšení. 45, umístění na průběžném třetím místě tedy zůstává stejné, ale alespoň si vylepšil průběžné skóre. My už tady máme Kristiana Nguyena ze Slovenské republiky. Začíná nulí big spin do frontside board slideu. Backside blunt slide na zábradlí dolů. Kristián má velmi pohodlnou pozici, ale to neznamená, že se nebude pokoušet ji nějak vylepšit. Přeci jenom čekají nás potom ještě další dvě skupiny, takže opravdu potřebuje to skóre mít co nejlepší, aby se probojoval až do finále. Tady nolí board slide, zpátky na switch, dělal switch frontside board slide a bohužel opět backside kickflip přes roh mu nevyšel. Ale je tady čas ještě na jeden trik. Tak ukaž, co umíš, Kristiáne, ještě nakonec. A tak to si troufám odhadnout, že nebude lépe hodnocená jízda než ta první. Je to tak. Každopádně minimálně triumf v rámci této skupiny to bude. Jaký je vlastně ten postupový klíč, postupový pavouk? Máme tedy 3 skupiny a samozřejmě místa ve finále jsou omezená. Je to tak. Samozřejmě teďka máme 3 skupiny po 9 jezdcích do finále. Teď nevím, jestli to je úplně přesně, ale se probuje 12 nebo 10. To upřesníme samozřejmě potom na dalším pokračování tohohle vysílání. Každopádně ten trichtýř se samozřejmě zužuje a každý si chce urvat tu pozici, aby se do toho finále dostal. Přesně tak. Jednoznačné je, že pozbírat prostě co nejvíc bodů, to je ten jednoduchý recept na to, jak se dostat poté do toho úzkého finále. Tady vidíme ještě jednou tedy Kristiana Nguyena, slovenského zástupce vlastně tedy na mistrovství České republiky, ale vzhledem k tomu, jak úzce provázaná je ta československá scéna i historicky, tak to samozřejmě ničemu nevadí. Primární je, abychom se všichni tady dobře pobavili a viděli fantastickou show. A to si troufám odhadnout, že všichni rajdři prozatím obstarávají na jedničku. Ono mimochodem nejen tedy, že se rozdávají tituly mistrů republiky a mistryň, ale také o nejlepší trik. I tato cena je ve hře. Je to tak, je to většinou taková ta závěrečná show na většině závodů, kdy ze sebe rajdři zkouší vymáčknout to nejlepší, kdy se můžou soustředit na to, že zkouší jenom jeden trik, do kterého dávají maximum. To my asi pravděpodobně úplně nebudeme mít pro vás tady takhle v rámci vysílání, ale pokud byste někdy na nějaký skateový závody zavítali, tak tohle je právě ta nejlepší show na závěr. Ale ve finále se nám formát právě trošičku změní, kdy právě k tím jednotlivým jízdám přibydou i jednotlivý pokusy a každý jezdec bude mít 5 pokusů na jednotlivý trik a už i tam samozřejmě je to velká show. Takže i toto je pozvánka samozřejmě dorazit nejen na mistrovství České republiky ve skateboardingu, které právě teď probíhá na Štvanici a my vlastně budeme s vámi až do 7 hodin do večera, ale na jakýkoliv další závod ve skateboardingu, protože právě mimochodem mistrovství České republiky je vlastně takové završení, takovým vrcholem sezóny a jednotliví jezdci tu mají možnost ještě pozbírat bodík také do celkového hodnocení poháru.
Co je pro jezdce vlastně víc? Vyhrát titul mistrovství České republiky nebo se kontinuálně účastnit a být dobře hodnocený v rámci poháru? Já si myslím, že co se týče toho, že to člověk odškrtne, tak asi každý si chce jednou stoupnout na tu bednu a říct, jsem mistr České republiky. Protože to je titul prostě, to je který titul, má váhu. který člověk má, nikdo mu ho prostě už nemůže vzít, pro ten rok samozřejmě, ale i to průběžné umisťování, být v rámci toho žebříčku je samozřejmě fajn, ale mistr je prostě jenom jeden. Mistr je pro ten rok prostě přesně tak, jenom jeden a je to prestižní, lukrativní titul. Zároveň ale je pravda, že skateboarding je vždy takový s nádechem rebelství a tím, jak se zařadil do programu olympijských her, jak jsme zmiňovali, tedy poprvé měl premiéru v roce 2021 na olympijských hrách v Tokiu, tak možná leckterá část komunity nebyla příliš pochutí právě tomu, že se z něj stal profesionální sport. Jak to tak vnímají skejťáci, že skutečně už je na pozadí toho, že to je takové to rebelství, rošťáctví, tak už je to zároveň profesionální sport, to znamená ten každodenní trénink, ta píle, ta vůle a jít na ty závody. Je to samozřejmě asi jako v každém freestylovém sportu nebo lifestyleovém sportu, který se víc a víc dostává do mainstreamu, že se potom objeví dva tábory, jedni, kteří jsou rádi, že to samozřejmě bude víc vidět, a pak jsou ti, kteří by radši, aby to zůstalo u toho undergroundu na té ulici. A ano, skateboarding se dostal na olympiádu, je to sport, který je víc a víc braný právě jako sport, ale v konečném důsledku na skatera jako takového to úplně vliv nemá, protože pokud člověk chce, může si furt jezdit na té ulici, může si ten skateboarding dělat podle sebe, a nebo se může samozřejmě rozhodnout jít tou sportovní závodní cestou a účastnit se právě mistrovství nebo poháru a následně třeba i té olympiády. Takže je to spíš jako další varianta. V globálu si myslím, že skateboardingu jako takovému, když to budu brát ze svého pohledu, tak to pomáhá, protože se začalo stavět o mnoho víc skateparků. Když se potom jde třeba i natáčet na ulici, dá se to nějakým způsobem třeba i líp obhájit, když se to někomu úplně nelíbí. Že jsem zrovna trénoval. Já trénuju na olympiádu. Ano. Ale jak říkám, je to vždycky na tom člověku, jak se rozhodne ten skateboarding dělat. A to je na tom krásný. A zároveň se mi líbila ta tvoje myšlenka, že stejně veskrze ten duch zůstává stejný. Prostě pokus posouvat své vlastní hranice, posouvat ducha toho sportu a dělat prostě ty nejlepší triky. Ať už se rozhodnete zůstat u toho undergroundu, nebo se věnovat tomu profesionálnímu v úvozovkách sportu, tedy kdy cílíte třeba právě na olympijské hry, tak to prostě zůstává stejné. A ta komunita skejťáků je tady prostě dechberoucí a je vidět, že všichni zároveň, byť jsou sobě samými soupeři, tak když se ta jízda prostě povede, tak si všichni tady plácnou a jsou rádi. A hlavně ty dobré triky se tady oceňují vzájemně, ať už potleskem nebo i samozřejmě pískotem. My jdeme na druhou skupinu, tedy skejťáků v rámci streetu. A hnedka nám odstartoval Štěpán Folkman frontside noseblunt slidem, následuje board slide na malém zábradlí, 360 kickflip přes malej růžek, vystřeluje si skate do ruky, vybíhá na rádius, pojede na dlouhý zábradlí, kde dělá backside crooked grind, ten vyšel opravdu dobře. Zajímavostí je, že Štěpán není úplně nejaktivnějším skaterem, ale i tak ty triky furt v nohách má a můžeme vidět zatím perfektní jízdu, jako tady frontside lip slide, a má posledních 5 vteřin. Takže čas ještě na poslední kousek. A backside board slide na betonové bariéře. A je vidět, že minimálně u diváků je tato jízda hodnocená velmi dobře. No a taky bych si teda chtěl jen tak jako odskočit sem tam a předvádět takovýhle parády teda. Samozřejmě díky tomu, že Štěpán skateuje už mnoho let, tak to v těch nohách má. A i když třeba není, jak říkám, úplně nejaktivnějším skaterem, tak ve chvíli, kdy potom na to jde, na ten skate, nějakých pár dní za sebou, tak si to zase oživí. A můžeme vidět, že tady vlastně jezdil i na té betonové bariéře, což je jedna z nejtěžších překážek. Takže je vidět, že se to nezapomíná, stejně jako jízda na kole, tak i jízda na skateboardingu, na skateboardu, protože Štěpán Folkman nám předvedl parádní první jízdu. A jestli tedy se drží té taktiky, že ta první je takzvaně na jistotu, tak si troufám odhadnout, že i ta druhá, tak na to se máme tedy opravdu na co těšit. Jakub Páv už bude pomalu připravený, ještě samozřejmě si skejťáci využívají každou chviličku, aby si vyzkoušeli ještě
nějaké ty triky před tou ostrou jízdou. No a Štěpán Folkman hned na poprvé 50,27 bodů, to je velmi zajímavý výsledek. To je hodně dobrý výsledek a samozřejmě se pokusí to v té druhé jízdě vylepšit. Ale teďka už tady máme Jakuba Páva, který začíná backside 180 olíčkem přes hydrant. Jak jsem říkal, ve skateboardingu hraje roli i styl a Kuba Páv je jeden z nejstylovějších riderů České republiky. Dokazuje to i tenhle ten kickflip transfer. Kickflip se tedy vrátil skvěle. A hnedka zpátky 360 flip transfer, ten jsme zatím v rámci semifinále neviděli přes tu pyramidu střední. Frontside 5-0. A jde na zábradlí, kde dělá backside lip slide. Backside no slide. A bohužel backside big spin přes roh nevychází, což je vtipný, že já jsem se s Kubou před semifinále bavil a říkal, že tenhle ten trik mu ani včera úplně nějak extra nešel, ale přitom, jak teďka skateoval, připravoval se na mistrovství republiky, tak říká, já jsem ho udělal třeba 150krát a zrovna prostě v tu chvíli. Jo. A opět i dneska ho bohužel vytrestal. Ale tady kickflip, to jsou povedené kousky, no a tohle to bylo excelentní paráda. Tenhle ten 360 flip transfer byl opravdu precizní. Ale myslím si, že to skóre bude taky viděli jsme opravdu vysoké náskoky na ty jednotlivé překážky, přesně jak si mluvil o tom stylu, velmi povedené, vypadala ta jízda velmi hladce a vlastně ze všech těch 3 kategorií, jak jsi zmiňoval, tak si myslím tam nějaký ten kousek předvedl, takže dobrá práce, uvidíme na skóre David Lu. David Lu začíná transferem do frontside lipslideu, který mu bohužel podjíždí. Tohle je asi jedna z nejhorších věcí, co se u té jízdy může stát. Když ten první trik nevyjde, tak to s tou psychikou prostě zamává. Na druhou stranu David je už ostřílený skater, takže s tím tlakem nějakým způsobem umí pracovat. Takže hnedka tady další trik na zábradlí už nekazí. Tady volí do backside smith grindu, bohužel nevychází. Nedotočil prkno do směru jízdy. Že kolečka byly prostě proti, aby pokračoval. Backside 180 přes hydrant. A frontside 50-50 grind na zábradlí. No, na to, že tedy na úvod se ten první triček nepovedl, tak nakonec se dokázal velmi dobře vrátit do té své zóny a pak už to tam posílal jedno za druhým. Bohužel to ale určitě nedopadlo podle jeho představ, takže u Davida určitě budeme chtít vidět zlepšení v té druhé jízdě. I on sám si na sebe tímhletím trošičku vlastně vybudoval takový jako tlak, že ví, že prostě musí. Že to nebude jenom o tom, že to třeba nějak vylepší, tady opravdu musí hodně do toho šlápnout. Protože tedy zatím v této skupině vidíme velmi dobré výsledky. Oba dva úvodní jezdci nad 50 bodů. Tak to je velká paráda, protože v té první jízdě jsme vlastně nad 50 bodů viděli jenom Christiana Nguyena. Takže zatím druhá skupina jezdců, tedy velká paráda. David Lu bude muset tedy ještě vylepšit, aby se zařadil do tohoto prestižního klubu nad 50 bodů. A pak už to bude tedy těžké směrem k finále. A my už tady máme dalšího závodníka, kterým je Richard Březina, který se na loňském mistrovství České republiky dostal až do finále. Takže uvidíme, jak se mu bude dařit teď. Bohužel backside, lipside na dlouhým zábradlí nevychází a můžeme vidět, že vlastně skrečuje, ruší tu svoji jízdu, aby vlastně si nevyplejtval veškerou energii a mohl v té druhé jízdě to kompletně napravit. Takže Richard Březina se tedy rozhodl pošetřit síly. Zda to bude dobrá taktika či nikoli, ukáže samozřejmě až ta druhá jízda. Ale jak jsi zmiňoval, je to zkušený borec, takže asi ví, co dělá. Tady bohužel se smíkla ta noha, to bylo nepříjemné. Jestli samozřejmě mají možnost to takhle ukončit a někdy to je vlastně i ku prospěchu, protože když by potom člověk začal zmatkovat, narychlo ještě něco zkoušet, tak by spíš mohlo třeba dojít k nějakému zranění. Takže možná chytrý krok, uvidíme, nás čeká Jiří Houka. Jirka Houka, miláček pražský Štvanice, taky rider, který už má hodně odskejtováno, hodně stylu, pobral, což můžeme vidět i tady při tom half cup no slideu 2.7. Uvidíme, jak rozhodčí budou brát ten závěr.
ale hnedka zpátky backside crooked grind na zábradlí. Myslím si, že podle orientace toho parku zrovna ten konec byl v zorném poli sudích, takže možná, kdyby se někde schoval v jiné části, ale tady už to bohužel viděli jasně. Je to tak, takže uvidíme, co si ještě připraví. A ani tenhle ten frontside blunt slide do fetí bohužel nevyšel. Takže stejně tak jako David, tak i Jirka bude muset v té druhé jízdě opravdu do toho šlápnout, aby vyjel skóre, který ho dostane až do finále. No, úvodní dva jezdci drží zároveň i první dvě příčky, jak Jakub Páv, tak Štěpán Folkman, tedy nad 50 bodů. Jirka Houka zřejmě neohrozí tuto dvojici podle všeho. Samozřejmě nemáme to ještě oficiálně od rozhodčích, ale vzhledem k tomu, že ty triky se nedařilo dotáhnout do úplného konce tak plynule, tak to vše nasvědčuje tomu, že spíše to umístění bude mimo tu úvodní dvojici, možná i trojci. A uvidíme, jak zamíchá nadcházejícím pořadím Vilém Jakeš, což je tedy další borec, kterého už vyhlížíme na dráze. Je to tak, Vilém, mladý zabiják, který ale má hodně našlápnuto, objíždí spoustu evropských, ale i světových závodů. Takže můžeme vidět krásný frontside blunt slide na dlouhém zábradlí. A zpátky backside tail slide. Ta preciznost v jeho podání, to je vlastně vždycky a je to tím, že skateuje opravdu každý den. Tady kickflip do frontside board slideu. A velmi povedený. Takže díky tomu to potom vypadá až vlastně jako jednoduše, ale co to dělá opravdu jako těžký triky. Třeba frontside feeble, takhle, který udělá na tom zábradlí, není úplně jednoduchá záležitost. A backside lip slide. Povedená jízda, už i v průběhu fanoušci odměňovali potleskem, na konci si to samozřejmě Vilém zaslouží též. No a to už byla samozřejmě jízda, která bude hodna těch prvních příček, průběžných samozřejmě. Ještě jednou zmiňujeme, že se jedná tedy o semifinále. To finále bude ještě redukované a jestli poté pojedou proti sobě. Prozatím tedy v semifinále mají všichni dvě jízdy po 45 vteřinách, počítá se ta lepší, ale Vilém má našlápnuto minimálně touto jízdou tedy velmi dobře. Je to tak. Na skóre ještě čekáme. Ale prozatím tedy stále Jakub Páv drží tu průběžnou první pozici přes 52 bodů, hned za ním Štěpán Folkman, David Lu, tam jsme viděli už drobná zaškobrtnutí, takže Davida čeká nějaká ta náprava, no ale Vilém Jakeš jde do průběžného čela. Je to tak, takže máme tady novýho lídra. Ale Martin Wild to třeba nenechá jen tak. Bohužel kickflip nevychází. Martin, kterýho většina bude znát spíš pod přezdívkou Black Mamba. Po vzoru Kobeho Bryanta. Taky jeden vlastně z mladších skaterů v rámci toho semifinále, který se postupem času víc a víc vyježďuje. A tady jsme mohli vidět backside lip slide. A zpátky olí až na zem. Čisté, dlouhé, vysoké, zřejmě také bude příjemně hodnoceno. A tady frontside 50-50 grind na Zíce, ale bylo tam vlastně zaváhání, že ten přední track nebyl správně na té hraně. Ano. Takže to nebylo takzvaně úplně čistě. A to je skutečně zase to, jak je zrádný i tento trik, protože tady, jakmile už pošlete ten skate na tu překážku, tak už toho moc nezmůžete s jeho korigováním. A prostě když tam nesednou ty tracky tak, jak by měly, tak to prostě už nejde zvrátit. Je to tak. Dá se to jenom jako na oko zakamuflovat, ale rozhodčí jsou samozřejmě zkušení a hnedka poznají, že tam je něco tak, jak by to nemělo být. Tak tady jsme to mohli ještě jednou vidět u Martina, možná i proto ten dojezd nebyl úplně čistý, trochu se převážil směrem dozadu. No ale jdeme na Michala Daniše. Michal Daniš začínal backside feeblem na zábradlí a jede zpátky backside board slide. Viděl jsem ho tady trénovat od poledne, takže věřím, že má najeto, ale teď jsem mu to možná trošku zakřikl.
Tohle to je věc, která se bohužel někdy stane, když třeba komentátoři, které vlastně slyší diváci ve skateparku a vlastně i rideři, tak když ten komentátor řekne zatím čistá, tak to většinou zakřikne. Ale tady už frontside board slide vychází, takže uvidíme, co ještě stihne do své jízdy napasovat. A je to backside no slide na Zítce ze šikma. Který byl na závěr povedený, takže pro Michala minimálně ten konec velmi dobrý a my se mu tímto na dálku omlouváme, že jsme říkali, že zatím se mu daří a že tady trénoval, ale tady to přišlo, tady prostě ta deska nejela tak, jak by měla. Možná šprajcly se tam trošku treky, jestli jsem viděl. Jo, je to tak. Jak jsem říkal, někdy stačí opravdu málo, něco je trošičku jinak, něco je o pár jakoby centimetrů dál, nebo úhel trošku jiný, než ten trik má být a v tu chvíli se to zasekne a nejde to už prostě odjet. A je vidět, jak náročný je právě skateboarding i v tomto ohledu. A teďka už tady máme Tomáše Vančuru, který začíná hnedka 360 flipem transfer. Backside crooked na dlouhém zábradlí. Moc pěkně. Pokračuje dál frontside lip slidem, který ale taky nemusel dopadnout úplně dobře, protože při náskoku mu vlastně ten skate čuknul o to zábradlí, ale naštěstí ho to neovlivnilo. A tady hard flip přes roh bohužel nevychází. Ten roh je dnes nějaký prokletý. Víme, ještě Tomáš něco přidá. A je to frontside 50-50. A čas na poslední trik. A to je frontside 5-0. Škoda toho jednoho zaváhání. Protože jinak to byla hodně dobrá jízda. Pěkné triky od Tomáše Vančury. A je hezky naskočený. Backside crooked grind. To nešlo udělat líp. Takže skóre by mělo být pěkné. Škoda, ano, tohohle skoku přes roh. Ale to je součást skateboardingu, prostě ne každý trik se dá vrátit, ne každý se povede a samozřejmě, byť to může mít člověk naježděné několikrát, tak je to někdy zrádné. Vidíme taky Martina Peka, ten se představí ve třetí skupině, pravděpodobně jeden z adeptů na vítězství, ale nebudeme předbíhat. Každopádně my máme za sebou tedy první jízdy druhé skupiny jezdců, takže myslím si, že opět půjdeme na druhé pokusy. Štěpán Folkman pravděpodobně už se někde bude mezi tou skupinkou, která se rozcvičuje. Ale i fyzicky. To musí být náročné, nejen tedy psychicky, že máte skutečně teď předvést na povel to nejlepší, ale zároveň i fyzicky, protože těch skoků tam v té jízdě uděláte hned několik, musíte vypružit, musíte samozřejmě dobře kopírovat ten terén, takže i ta fyzická příprava je poměrně důležitá. Ono se může zdát, že to je krátký čas, 45 sekund, že to přece zvládnu, ale jak člověk furt právě pumpuje, kopíruje vlastně ty překážky, teď skáče, dopadá, nárazy prostě na kolena. Všechno tohle dohromady je opravdu fyzicky náročný a člověk do toho chce dát maximum a po těch 45 sekundách může být docela dost vyflusaný. Takže byť to může působit opravdu jako jen takové ježdění, tak nikoliv. Je to skutečně sport se vším všudy. Štěpán Folkman. Štěpán Folkman a jeho druhá semifinálová jízda. Vydělá 360 flip přes roh. Průběžné třetí místo, určitě by rád ještě šplhal výše. Ale bohužel trik na dlouhém zábradlí nevyšel. Jemu vyšla perfektně ta první jízda. Takže na jednu stranu by se dalo říct, že má splněno, ale přeci jenom do toho finále se dostane jenom zlomek. Takže aby to samozřejmě stačilo. Tak uvidíme, Štěpán Folkman tedy končí tuto jízdu. Myslím si, že ten svůj první pokus, který byl ohodnocen 50,27 bodu, asi nebude vylepšen. To znamená, to průběžné třetí místo pro něj zůstává. Samozřejmě otázkou, zda ho někdo dokáže ještě předskočit. Jakub Páv by měl být připravený, prozatím průběžné druhé místo, tam ta jízda byla o něco lepší. Tak jsem zvědavý, Jakub, co nám předvede v té druhé jízdě. Ty jsi mluvil o něm jako o velmi stylovém jezdci a to velmi potvrdil už v té úvodní jízdě. Tak jsem zvědav,
co ještě přidá. Znovu záběr na Martina Peka, ale tady už je tedy Kuba. Kuba začíná hnedka 360 flipem přes dlouhý transfer, takže tu jízdu mění a ustává i backside kickflip transfer. Myslím si, že ani sám nečekal, že to ustál. Ale nohy zůstaly tam, kde měly. Následuje frontside nose grind. Takže tady vidíme, že chce tu jízdu prostě ještě vylepšit, mít lepší skóre. A hnedka zkouší kickflip backside lipslide, který bohužel nevychází. Je velká škoda, ale backside big spin, který ho jak včera, tak i v první jízdě zklamal, tak nakonec teď udělal, takže to, že ho udělal za týden 150krát, se mu nakonec vyplatilo. Dřina se vyplatila. Takže hodně vlastně povedená jízda v tom smyslu, že tam vlastně přidal triky, který předtím nedělal. Diváky to samozřejmě hodně bavilo. I ta odezva byla jednoznačná, že ocenili jeho jízdu. Ale 52,7 bodů z první jízdy, to bude těžké překonat, ale určitě je dobré, že prostě do toho šel, že chtěl si to skóre vylepšit a mít lepší pozici a větší šanci dostat se do toho úzkého finále, ale myslím si, že Kubu, pokud se nestane nic nepředvídatelného, tak bychom měli nakonec Kubu právě ve finále vidět. Přesně jak říkáš, já si myslím, že Kuba se do toho finále i tak dostane, protože to skóre z té první jízdy je prostě dobrý. A můžeme se těšit samozřejmě potom na to finále třeba, kde to všechno vyjde tak, jak si naplánuje. David Lu, byť ještě jeho obličeje nám stále záhadou, teď už nám tedy nabízí i detailní záběr, ale rozjíždí velkou rychlost. Začíná transferem do frontside lipslideu, který v první jízdě bohužel nevyšel. Následuje frontside bluntslide na kratším zábradlí té centrální překážky. Backside lipslide na druhé straně. Zatím pěkně plynulé, i využívá prostor dobře. A volíčko do backside smith grindu teďka vychází, takže zatím vylepšuje tu první jízdu. A board slide na betonové bariéře. A ještě 10 vteřin. Tak Davide, ještě pojď, ještě zabojuj. A je to frontside 50-50. Nakonec tam 50-50 poslal. Tak to by mohlo být vylepšení té první jízdy. Ta byla ohodnocená 42 body pro zatímní 5. místo. Ale myslím si, že tady opravdu to bylo velmi zdařilé. Tak vylepšil vlastně všechno, co mu předtím nevyšlo. Takže i rozhodčí by to měli promítnout do skóre. Uvidíme, jak bude vypadat, jestli se to dozvíme ještě předtím, než odstartuje Richard Březina. Ale David tedy, myslím si, může být spokojený. Zatím je tam tedy stále na 5. místě ta jeho první jízda. Ale třeba by to směrem k té pomyslné bedně v semifinále mohlo být. Tak uvidíme, jak pohotoví a rychlí budou rozhodčí. No a rázem je na 2. místě David se 60,4 body. Takže vylepšení se podařilo a my už tady máme Richarda Březinu v jeho druhé semifinálové jízdě, kde dělá backside lipslide na dlouhém zábradlí. Tomu bohužel první jízda nevyšla, skrečoval jí, ale teďka napravuje kickflipem do frontside boardslideu. Zatímco jsme čekali na skóre, tak Richard už začal vlastně jízdu, takže jsme to úplně neviděli, ale ten začátek mu nevyšel, ale teďka to nějak dohání a dělá i boardslide na betonové bariéře. No Richard musí, jemu vlastně nic jiného nezbývá, protože tu svoji úvodní jízdu skrečoval prakticky po tom úvodním nezdaru, takže zatím tedy také figuroval na tom průběžném posledním místě, tak své skóre 8 bodů určitě vylepší, teď je otázkou o kolik a zda to bude stačit na finále. Přesně tak. Pár triků tam bylo, ale když to potom vezmeme v globálu vůči vlastně i ostatním riderům, tak z tvého hlasu slyším, že mu příliš šancí na finálovou účast nedáváš, takže to, ale minimálně tedy od zřejmě partnerky ta pochvala tam je. Tak. Takže máme tady, když tak, štěstí v lásce. Tak, přesně tak a to je taky stejně podstatné jako v tom sportu kolikrát. Jirka Houka
je další, kdo se představí. Toto je ještě stále tedy záběr na Martina Peka. Toho uvidíme ale až v té další skupině v jeho dvou ostrých jízdách. A Jirka Houka začíná hnedka frontside noseblunt slidem. Frontside Smith grind revert na zábradlí nahoru. Zpátky z double setu backside feeble. Jirka má také co vylepšovat. V té první jízdě byla některá zaváhání. To se mu samozřejmě daří. Bohužel nolí backside heel flip v rádiusu nevychází. Tohle je trik, který je opravdu hodně náročný. Takže to, že se rozhodl ho dělat. Tady to chtěl zakamuflovat asi, jak jsme o tom mluvili. Tady to bylo spíš cílený. Že vlastně udělal kombinaci dvou triků, což byl frontside Smith grind a ještě 50-50 grind. Ale jenom abych dopověděl ohledně tam toho triku v tom rádiusu, který se mu nepodařil, je to opravdu náročný trik. A je to takový, že člověk se musí rozhodnout, buď to risknu a ten těžký trik prostě udělám, tím pádem mi to dá dobrý skóre, anebo samozřejmě to dopadne takhle. Zároveň jsme mohli vidět, že z toho double setu při tom feeble grindu, tak tam nebyl grind, sjelo mu to taky do toho board slideu. Takže uvidíme, jestli to bude vylepšení a jestli to bude stačit, ale obávám se, že to nebylo úplně nejlepší, ale zase na druhou stranu byly tam i náročné triky. Jirka každopádně průběžné 9. místo, teď už vidíme i to jeho skóre z první jízdy, takže samozřejmě opět otázka, jak tedy samozřejmě to dokáže, no ale u Richarda jsme viděli významné vylepšení tady. Teďka už nám jede Vilém Jakeš, který nazbíral opravdu výborný skóre za první jízdu, takže uvidíme, jestli ho ještě vylepší, ten má si myslím už své místo v rámci finále jistý. No tak třeba právě mu to dodá odvahu, aby nám ukázal parádní show. Přesně tak. A bohužel, to je škoda. Kickflip, backside lip slide nevychází. A to byl právě upgrade oproti té první jízdě, protože myslím si, že v první jízdě dělal kickflip frontside board slide a teďka dělal jinou variantu s kickflipem, náročnější. Takže minimálně za sebe musím říct, že cením, že to chtěl právě udělat vlastně náročnější. Takže Vilém ještě ale nekončí, vypadá, že ještě zkusí. A je tady právě kickflip, frontside board slide na šikmým zábradlí. Takže i přesto, že tam bylo to zaváhání, tak i tak to bude dobrý skóre, ale nemyslím si, že bude lepší než to první. Náročné triky, to je jasné, každopádně Vilém nasadil obrovskou laťku už v té své první jízdě, takže v rámci skupiny je naprosto nedostižný. Tady a teda škoda, že ten trik nedoručil až do konce. No vlastně při tom dopadu se mu seklo kolečko o desku a vystřelilo ho to, což se někdy může samozřejmě stát. Každopádně Vilém prozatím stále figuruje na prvním místě, hodnocená je ta první jízda, ale my už sledujeme počínání tedy Martina. Martin Wild. Kickflip, který málem byl do manuálu, když to nechtěl. Škoda, že to neudržel, možná by to bylo ku prospěchu. Tak, mohl mít ještě posunutý trik. Tak rychlej board slide a backside 5-0, které bohužel nevychází. Tady to bylo daný vyloženě tím, že neměl dostatečnou rychlost. Tak, tam už to vypadalo už při tom nájezdu, že to nebude dostatečně rychlé. A nolí frontside lip slide. Vypadá to na poslední trik. Dlouhé olí. Tak ještě tam je prostor na jeden. A ještě jedno olí. Takže Martin doskákal svoji jízdu doslova. Ano, naprosto doslova čisté, dlouhé, pěkně doskočené olí, ale myslím si, že olí nepatří k těm nejtěžším trikům. Takže uvidíme v první jízdě 31,67 bodu a tady jsme viděli ten důsledek té nízké rychlosti. Takže tady se bohužel asi vylepšení toho skóre konat nebude. Ale jak jsem říkal, Martin je furt mladý skater, takže určitě bude skateovat dál, zlepšovat se a v příštích letech ty jízdy budou zase o něco lepší. Ještě má spoustu času, tady už ale Michal Daniš. Michal začíná frontside tail slidem na dlouhém zábradlí, což je docela těžký trik hnedka takhle na úvod.
A zpátky frontside smizgrain, ze kterého nevím proč, ale slezl. Neudržel se na desce, to byla škoda, protože tam vypadalo všechno správně. Asi ta váha, to těžiště bylo někde jinde. A frontside boardslide na vlastně překážce, na které moc lidí nejezdí. Přeci jenom je těžší se na ní rozjet. Takže je škoda, že to neudělal. A bohužel vylepšení tady nebude. No. Tak, chtěl ještě doručit nakonec nějaký trik, ani ten se mu nepodařilo vrátit. Takže Michal možná trošku zklamaný z té své druhé jízdy. Zatím je to 8. místo v rámci druhé skupiny. No a teď už nás čeká Tomáš Vančura, který nám uzavře ty druhé jízdy v rámci semifinále, v rámci druhého heatu. No a Tomáš, pokud chce pomýšlet také ještě na nějaký svůj pozdní program v rámci finále, tak by měl pořádně zabrat. Tak Tome, ukaž, co umíš. A začal hnedka 3 flipem transfer, který jsme neměli možnost teda vidět, ale hnedka zpátky backside crooked grind na dlouhém zábradlí. Takže začíná úplně stejně jako tu první jízdu. A bohužel kickflip frontside boardslide nevychází. Ale protože prostě už jde o všechno, tak Tomáš samozřejmě pokračuje. Tady jsme mohli vidět, že to chtěl zkusit ještě jednou, aby ten trik, který vlastně se mu nepovedl, tak ho hnedka udělal. Ale tam v tu chvíli hraje docela dost velkou roli ta psychika. A tady budeme vidět pokus o 3 flip do frontside 50-50, což je opravdu náročný trik. A tady právě Tomáš chtěl dohnat to, že se ta jízda úplně nepodařila, tak to chtěl aspoň vylepšit nějakým opravdu těžkým trikem. Což je škoda, že to nevyšlo. Tak, je to sázka vabank, někdy to vyjde, někdy ne. Tam u toho druhého pokusu bylo vidět, že byl možná moc vepředu. To prostě ujelo. Tady ještě ten úvod té jízdy byl dobrý, tady je, myslím si, první pokus, ano. Chtěl to vylepšit, ale bohužel. Tady prostě to těžiště bylo příliš vepředu. No tím pádem máme jednoznačné už výsledky nevratné v rámci druhé skupiny našich jezdců, kterou tedy ovládl Vilém Jakeš. Teď už to vidíme, skóre 63,6 bodů. Hned za ním David Lů a Jakub Páv. Tato trojice bude bojovat tedy o tu finálovou účast. A nás bude čekat třetí skupina a pravděpodobně tedy největší favorit. Martin Pek, kterého možná v tom záběru jsem teď akorát viděl dělat pár kotrmelců. Tak doufejme, že si to vybral teď a že pak už v té jízdě to bude dobré. Opět, i jak to bylo teďka v těch dosavadních 2 skupinách, tak i v té závěrečné, v té třetí nás čeká takový spektrum vlastně i věkový, protože třeba Martin už je taky skater, který je na české scéně opravdu hodně dlouho, ale pak jsou tady i mladí zabijáci, kterým je Jakub Kubec, Alexander Blažek, Daniel Tajduš. Daniel Tajduš toho tady chci vyzvednout určitě, protože za tenhle rok se opravdu hodně vyšvihnul a uvidíme, jak se mu podaří tu jízdu zajet. Ale pak je tady třeba Martin Švec, který taky už nějakou dobu na té scéně je. Stejně tak David Vrba nebo Honza Malý. Honza Malý, to je zase člověk, který dokáže skateovat na nejrůznějších překážkách, ale zároveň si spoustu překážek i postavit. Takže to je člověk, který skateboardingem žije. A dá se říct, že snad není trik, který nikdy neudělal. Takže je úžasné vidět, že skutečně to spektrum nejen věkové, ale že to je prostě v uvozovkách zábava či kratochvíle pro všechny. Také jsme se bavili i o tom, že je poměrně hezké vidět, že ti průkopníci skateboardingu třeba v Čechách nebo ta největší jména, tak stále u toho drží a třeba už mají i své potomky a ti třeba také skateují. Takže už vlastně vidíme druhou českou generaci a že prostě tady u nás na Štvanici v té takzvané české metce skateboardingu můžeme vidět už i tedy následnou generaci, ale že prostě ten skateboarding zůstává, a to nejen možná generačně, ale sourozenecky, protože například v té kategorii parku jsme viděli jak třeba Terezu Havlíkovou, tak právě i jejího bratra, a že prostě se tam i v rámci sestersko-bratrského dovádění dařilo zúčastnit mistrovství České republiky. Je to tak, samozřejmě
Všichni stárneme. Bohužel. Bohužel, ale právě víc a víc je potom jako vidět, že ti, co byli třeba aktivní právě skateři, tak potom ne úplně třeba cíleně, ale prostě ty jejich děti, ty potomci to viděli u nich, najdou si k tomu cestu, baví je to, zároveň podědili třeba nějaký talent, takže potom jsou vidět i právě na těch závodech nebo v těch skateparcích a jdou si vlastně s těmi rodiči zaskejtovat, anebo ty rodiče tady s nima jsou, pokycají vlastně s lidma, který neviděli třeba delší dobu a do toho vlastně vidějí i ty svoje potomky skateovat. Tak, jestli se nepletu, na sociálních sítích vnímám, že i Martin Pek už je otcem, takže v nadcházejících několika letech určitě uvidíme třeba i malou Pekovou tady. Každopádně ta komunita je opravdu velmi sympatická a jistě mi potvrdí, že primárně v letních měsících je tady opravdu houf a zástup skateujících lidí nebo prostě dovádějících na všem možném, co má kolečka. A to je prostě super, že to stále nejen v nás Češích je, ale že prostě ten skateboarding žije, potažmo i samozřejmě další sporty. Je to tak, samozřejmě tady Štvanice má obrovskou výhodu tím, že to je vlastně ostrov v centru Prahy. Jste v centru, ale přijdete sem a máte tady klid, jednak na ten skateboarding díky skateparku, ale můžete se jí tady projít po celém ostrově. Mít tady klid, když právě třeba potom máte i rodinu, tak se dá jít na piknik, dát si deku, dítě může skateovat tady nebo jezdit na jakýmkoliv jiným vozítku. Takže v tom má ta Štvanice opravdu výhodu a drží si furt tu atmosféru a právě přes léto, ještě když se třeba jede světový pohár nebo světový závod Mystic Skate Cup, tak to tady opravdu žije a je to tady každý den plný. A to je prostě obrázek, který máme rádi a jsme za to strašně rádi, protože pak právě čeští reprezentanti dělají krásný obrázek, krásné jméno českému skateboardingu ve světě a stále o nás ta komunita ví. Jak si vlastně tak jako v mezinárodním hodnocení vedeme, stojíme jako Češi? Berou nás stále všichni mezi konkurenceschopné jezdce? Furt tam nějakým způsobem ta stopa je. Je pravda, že v posledních letech, když se budeme bavit o tom závodním skateboardingu, tak tam bylo těch úspěchů třeba méně. Můžeme třeba zmínit, že hodně se dařilo Martinovi Pekovi nebo Maximu Habancovi. Závody světový samozřejmě objíždí třeba i Vilém Jakeš. Můžeme tady samozřejmě zmínit i Richarda Turyho, což je teda Slovák, ale určitým způsobem si vždycky ty úspěchy nějak trošku přivlastňujeme samozřejmě, ale ten je už opravdu na vysoké jako úrovni. Ale když se vrátím k té české vlastně, k tomu českému zastoupení v rámci těch světových závodů, možná to bylo v minulosti lepší, přeci jenom ale jde o to, že ta konkurence v tom světě jde nahoru vesmírnou rychlostí a opravdu držet se na tom levelu je náročný, člověk tomu musí prostě obětovat všechno. Dneska, aby se umisťoval člověk na těch nejlepších závodech, tak do toho musí dát celý svůj život, celý svůj fokus a může se stát, že to vyjde. Furt to není vlastně pravidlem. Je pravda, že i s Jirkou v těch předchozích vysílacích blocích jsme se bavili o tom, že například i na těch olympijských hrách se na těch předních příčkách umisťovali skutečně závodnice, možná primárně, ale i závodníci, kterým bylo 12-13 let. Takže opravdu to, že dokáží vracet tak těžké triky, že vůbec silově jsou tak vybaveny, aby dokázali vytáhnout to prkno tak vysoko, je neuvěřitelné. Jirka zmiňoval, že i ta mentální příprava, že opravdu i ty jezdci v takovém věku už jsou mentálně tak vyspělí a tak připravení na to, na ty okamžiky, tak je to neuvěřitelné, je strašně těžké s tím držet krok a o to možná větší motivace i pro české jezdce, aby to zkoušeli, aby to zvládali. A je to prostě výzva, je to opravdu neuvěřitelné, jak těžké triky a jak dopředu to jde. To je přesně tak, nebo přesně o tom, že i mladí skateři teďka vlastně jdou strašně dopředu a dělají opravdu náročné triky. A jedním z mladých skaterů je i Jakub Kubec, který nám odstartoval ten třetí heat. A můžeme tady vidět frontside feeble. Kubu registruju možná v posledních 2 letech, možná roce, kdy začíná víc a víc prostě objíždět ty závody a jezdí opravdu dobře. Takže to je jak v tom světě, tak i v České republice, že mladí skateři do toho šlapou
a dostávají se na dobrou úroveň. No zatím vidíme jízdu bez sebe menšího zaváhání. Backside crooked grind na Zíce ze šikma. A teďka tady uvidíme, si myslím, switch, frontside board slide, který vyšel a můžeme vidět, že se opravdu raduje. Už zhruba v polovině jízdy gestem naznačil, že je rád, že se mu daří. Takže Jakub Kubec. Tohle byla opravdu povedená jízda. Tak, uvidíme určitě také pěkné, vysoké skóre, protože rozhodčí odmění právě tuto jeho snahu, řekl bych, pěkným výsledkem. Na to si ještě chviličku počkáme. Pravděpodobně mezi tím už nám třeba odstartuje Alexandr Blažek, druhý tedy z té třetí závěrečné semifinálové skupiny v rámci kategorie Street. Já tady ještě jenom upřesním, že teď jsem třeba říkal, že posledním trikem byl switch frontside board slide, takže pro diváky, abyste věděli, když je trik nazvaný switch, tak představte si, že jste levák nebo pravák a najednou byste měli psát tou druhou rukou. Tak to je vlastně trik na switch, protože každý jezdí nějakou nohou dopředu, někdo pravou, někdo levou a ve chvíli, kdy dělá trik na switch, tak to je na tu druhou nohu, tudíž je to náročnější. Ano. A samozřejmě na skóre je i lepší, takže jsem rád, že jsme mohli vidět tady od Jakuba právě závěrečný trik na switch, který mu pomůže k tomu, aby to skóre měl samozřejmě lepší. Protože moc těch switchových triků jsme zatím neviděli. To je pravda a je vlastně fakt, že to bylo vidět už při tom nájezdu, protože vlastně si neprohodil prkno, jak výjížděl ten raid. Tak, ale my už tu máme tedy Alexandra Blažka, kterému nikdo neřekne jinak než Bláža a Bláža je už hodně zkušený, co se týče závodů, protože i v mladších kategoriích, když začínal, tak se mu dařilo jezdit opravdu dobře. Tady jsme viděli krásný backside ollie přes nakoplej roh. Ten vysoký skok. A jestli jsem mluvil o Kubovi Pávovi jako o někom, kdo má výborný styl, tak Bláža ten styl má samozřejmě taky a umí perfektně jezdit ty zábradlí. Tady frontside nose blunt slide na dlouhém zábradlí. Ale skáče opravdu vysoko i ty skoky a daří se mu je tam pěkně usazovat. A frontside salát. Opravdu povedená jízda. Tak Bláža může být spokojený. U něj je vidět, že prostě ví už, jak tu jízdu má poskládat. Ty triky, který dělá, má opravdu najetý. To provedení je precizní. Ale zároveň tam stylově furt to vypadá, jak kdyby to pro něj byla jako nuda. Tak to jsem chtěl říct, že on vypadá úplně uvolněně, vypadá, že by prostě zrovna vstal z postele a takhle to jako zajel. Takže to samozřejmě souvisí s tím přesně, co zmiňuješ, že někdo, byť ty triky i to provedení třeba mohou být podobné, tak prostě u toho takhle dobře nebude vypadat. Je to tak, že občas třeba, když jsem viděl Blážu na nějakých závodech, tak jsem si říkal, tyjo, on se tváří, jak kdyby tady vůbec ani nechtěl být. ale holt prostě takovou má osobnost, ale ten skateboarding a to provedení je úplně perfektní a myslím si, že to skóre bude jako výborný. A je to 60,17. Takže zatím první jezdec třetí skupiny, který se dostal přes magickou hranici 60 bodů. A tady už nám jede Daniel Tajduš, o kterém jsem mluvil, že se za poslední dobu opravdu hodně vyšvihnul. Začínal frontside lip slidem na betonové bariéře, zpátky na zábradlí backside crooked grind dolů. Tady lehký fakey ollie přes hip a caballereal přes roh. Je zajímavý, že jednak Alex, tak i teďka Dan, tak začínali ty svoje jízdy na nejtěžší překážce. Tady frontside nose grind nebo frontside overcrook, to je taky většiná debata mezi skatery. A frontside nose blunt. Hezky zdařilá jízda, kterou samozřejmě i Daniel cítí, že se mu podařila. Tady přesně můžeme vidět ty rozdíly u těch skaterů, kdy třeba Alex zajel perfektní jízdu a vůbec jsme to na něm emočně nepoznali. A třeba Dan, ten jako dá najevo to, že prostě je rád, že se mu to povedlo. V tom je ten skateboarding taky zajímavý. Jo. On Saša totiž bude hrát poker, jako mimo to samozřejmě hned tak tady doskateuje, tak prostě nasadil poker face už teďka. Ale tady vidíme samozřejmě výborné jízdy všech zatím 3 borců a přesně to koresponduje s tím, jak jsi zmiňoval, i že ten obtížný trik zařadili na začátek. No prostě je to mistrovství České republiky. Tady jde o ten titul a je to závěr celé té sezóny. Takže proč se nepředvést, nebo respektive kde jinde, než právě tady?
Je to tak, čekáme teda na skóre, proto vlastně zatím ani nejede další rider, kterým bude Honza Navrátil. Zatím se tedy sudí zřejmě přou o to, jak ohodnotit jízdu Dana Tajduše, ale my zatím takto v našich kuolárech ji hodnotíme velmi dobře, tak teď už jde o to jenom, jak konkrétní cifra to bude. A teďka už se nám rozjíždí Honza Navrátil. A je to tedy těsně po 60 body, 58,97 pro Dana, ale teď už sledujeme Honzu. Honza začal nolí boardslidem, hnedka frontside Smith grind na zábradlí dolů a na šikmé zdi backside blunt slide, opravdu těžký trik, který jsme zatím neviděli v rámci semifinále od nikoho. Takhle na zítce, backside Smith grind na zábradlí nahoru, frontside 5-0, vyhnul se zábradlí naštěstí a pokračuje s backside salát grindem na zábradlí a myslím si, že bude zakončovat jeho signature trikem, což je switch barley grind. A můžeme vidět opravdu povedenou jízdu. A opět jsme mohli vidět switch, přesně jak si zmiňoval, neprohodil si skate nahoře na tom vrcholu překážky a opak tou shodnou stranou vlastně jel zpátky. Ale povedená jízda. Povedená jízda, přesně tak. Trošku mi v té jízdě teda samozřejmě chyběl nějaký ten flipový trik, který by mu to skóre samozřejmě vylepšil, ale uvidíme, jestli třeba v rámci té druhé jízdy to bude chtít právě tím flipovým trikem vylepšit. Jak jezdci odhadují vzdálenost, když jedou na zábradlí, nebo respektive třeba i tu rychlost, dokáží už v hlavě tak nějak vědět, kam to prkno umístí, jestli prostě podle té rychlosti to vyjde až na konec, nebo někdy třeba nedej bože přeskočí. No, je to o tom, že se to dělá furt dokola a dokola a člověk na to prostě musí přijít a pak už na to má určitým způsobem samozřejmě odhad. Martin Švec, určitě borec, který ten odhad jistě už má také, tak uvidíme, co nám teď v rámci své semifinálové jízdy předvede. Tak Martin už samozřejmě skateuje nějakou dobu, co se týče vlastně toho věkového spektra, tak spíš by se pohyboval právě na nějaké té vyšší příčce. Říkáme zkušenější borec. Zkušenější prostě, borec, tak. přesně tak. Ale tedy v rámci této skupiny vidíme první zaváhání na několika tricích. To je právě ono, že někdy v té jízdě to úplně nevíde, ale teďka ten 360 flip mu tam padnul. Přes roh byl moc pěkný. Tady parádička v rádiusu. A vypadá to, že to je vše. Je to asi vše od Martina Švece, který tedy dokončil první svou semifinálovou jízdu ve třetí skupině riderů. No, ten úvod byl kolísavý, ale stále má tedy ještě druhou 45 vteřinovou jízdu pro to, aby to vylepšil, no ale tohle přes hranu bylo krásný. Přesně jak říkáš. Proto jsou ty dvě jízdy, aby člověk měl možnost, pokud se ta první nepovede, tak to potom vylepšit. A nebo, když ji samozřejmě zajede na výbornou, tak to ještě prostě posunout dál. Což mají poté fanoušci také rádi a hodnotí to velkým potleskem i řevem tady na štvanici, protože samozřejmě ty dobré triky rozpoznají a samozřejmě cíleně, kdo sem přijde na místo, tak už prostě se v té skateové komunitě nějakým způsobem pohybuje a je hladový potom vidět ty pořádné kousky. A teďka vidíme, že změnili trošku pořadí, protože jede David Vrba, který začíná 360 kickflipem. A nolí frontside 270 přes roh. Backside board slide a backside nose slide. Všechno to tak jenom takzvaně kisuje. Štrejchne to, neprojíždí to celý, což je samozřejmě daný tím, že nemá úplně dostatečnou rychlost. A uvidíme, co udělá přes roh. A pokus o backside backspin bohužel nevychází. Ta rychlost se dá ovlivnit zřejmě hlavně tím pumpováním, jak jsme se o tom bavili, že prostě jezdec dobře kopíruje ten terén a prostě využije těch zákrutů, dobře si to propruží v kolenou a pak samozřejmě benefitně z toho těží
tou rychlostí. Každopádně David Vrba tedy uvidíme, jak sudí samozřejmě ohodnotí tuto jízdu. Ještě předtím, než se pravděpodobně tedy do té streetové arény vrhne Jakub Imramovský. Ale zatím stále nám vede Honza Navrátil po těch ještě nedojetých prvních jízdách třetí skupiny. Stále tedy čekáme také na konci toho startovního pole Martin Pek, je jeden z jezdců, který se předvede tedy na závěr. No a teďka už nám jde Jakub Imramovský. Začíná backside lip slidem na zábradlí. Přišede flip a hnedka přes roh backside big spin, který udržel. Pěkná kombinace, možná trochu se štěstím, minimálně po tom prvním kousku. Kuba je taky jeden z jezdců, který opravdu jezdí hodně technicky, dělají náročné triky. Takže uvidíme, jak mu to tam bude padat. A tady backside big spin do frontside board slideu, který naštěstí ustál aspoň na té jedné noze. Skvělý balanc, to se počítá prostě, bylo to tam. A hnedka zpátky frontside big spin do board slideu. A to je konec jeho jízdy, měl opravdu velký štěstí, ale všechno mu tam napadalo, takže vlastně ve výsledku čistá jízda a plná jako dobrých triků, takže uvidíme, jaký to skóre bude určitě spíš vyšší. Takže Kuba Imramovský by mohl pomýšlet na ta průběžná první místa, tam se stále zatím drží tedy Honza Navrátil a Saša Blažek, oba dva nad 60 bodů. Honza Navrátil tedy předvedl prozatím podle mě nejvyšší skóre, co jsme mohli vidět, 65,73 setin bodů. Nevybavuju se, že by někdo dokázal zajet lepší tu jízdu. Ale třeba Honza Malý, který je na řadě jako další, ale tady ještě jednou si prohlédneme Kubu Imramovského a také uvidíme, jaké skóre dostane. Zatím stále tedy se sudí radí nebo sčítají. Ale tedy celkem 4 borci nad 50 bodů, což například v té první skupině byla poměrně těžko dosažitelná hranice a 2 dokonce nad 60 bodů. Můžeme vidět, že je to vlastně poskládaný po ty vlastně nejlepší výsledky z té kvalifikace a z toho, jak se kvalifikovali vůbec do toho semifinále ty skateri. Takže má to takovou tu krásnou gradaci. Tak, že nám to postupně roste ta výkonnost, ty triky. A nám už se rozjel Honza Malý. Začíná volíčkem do frontside Smith grindu. Half cup. A bohužel hard flip přes roh, který byla opravdu, dá se říct, na každý pokus, tak mu teďka nevyšel. To je opravdu smůla vždycky. Už to zrovna nevíde. V tom je ten skateboarding opravdu zrádný, že to v tu chvíli prostě nemusí úplně přijít a přitom to pár pokusů předtím člověk udělal třeba 5krát za sebou. Frontside lip slide taktéž nevychází, takže... No tak jak jsem mluvil o té nedostižné hranici, tak tedy Honza pravděpodobně nepromluví do toho nejvyššího skóre. Mezitím ale, jak jsme mluvili o Kubovi a jeho velmi čisté jízdě, tak se zařadil na průběžné druhé místo. 63,33 setin bodů. To je velká paráda. Tady tedy ještě jednou bohužel to zaváhání Honzy Malého. Ale stále, přesně jak jsi zmiňoval, máme 2 jízdy, takže teď skoncentrovat a směrem ke druhé jízdě, ale tady už je Martin Pek připravený na nejvyšším bodě, řekl bych, streetové arény na Štvanici. Přesně tak. Martin, který má před sebou obhajobu titulu mistra republiky, začíná transferem do backside lip slideu. A hnedka zpátky half cup, no slide, 270 out. Technický trik. A tady byl transfer mu nevyšel. Už možná podle toho odkopnutí. Nový big spin, backside lip slide, nevyšel a bohužel můžeme vidět, že signalizuje, že mu tam kamera
trochu překážela zřejmě, překážela. ale třeba trochu také využívá mezeru v tom, že se mu to příliš nepovedlo vrátit, ale rozumím, že i pro jezdce to musí být nepříjemné, když samozřejmě nám tam někdo trošičku zavází, i třeba periferně. Může to hrát roli, protože samozřejmě v tom, kdy člověk jde do toho triku, tak prostě hraje roli všechno. Hned se mi evokuje například při skocích do vody, tak tam mají ti fanoušci nebo přihlížející například zakázáno naprosto fotit s bleskem cokoliv, protože ta orientace, i kde je vlastně vodní hladina, stejně tak i tady na skateboardu, kde je ta deska, kterou máte vy chytit nohama, tak prostě ten skejťák to potřebuje. Je to tak, tam fakt stačí, jak jsi říkal, aby to bylo třeba i periferně a toho člověka to může rozhodit. Znám dokonce situace, kdy někomu třeba i vadilo jako riderovi, když na druhé straně skateparku se zrovna někdo třeba v tu chvíli rozjel, tak ho to prostě mentálně rozhodilo. Každý má tohle nastavený trošku jinak, takže samozřejmě tu roli to v tom může hrát. Tak, pamatuju si dokonce, sledoval jsem jeden čas skejťáka zahraničního, který bohužel je slepý, nevidí, a mám pocit, že i Martin zrovna zmiňoval, že si to vůbec nedovede představit, jak dokáže vracet ty triky, protože třeba už jen to, že právě ta deska, na které jezdci stojí, je černá, tak mnoho jezdců si dává tu druhou desku naopak co nejvíce světlou, aby vlastně při těch kickových flipech bylo jasně vidět, i to může pomoct vlastně. Takže opravdu drobné detaily, které rozhodují v tom výkonu, takže není divu, že Martin byl rozhořčený po té své první jízdě. Uvidíme, zda ji bude opakovat, či si to prostě nechá až na tu druhou. Uvidíme. Každopádně v tomhletom musím říct, že jsme jako skejťáci trošičku občas podivíni, že máme různý rituály, co třeba děláme před jízdou a tak dále, aby se nám to vlastně povedlo, a nebo co vlastně potřebujeme pro to, aby jsme ten výkon měli prostě co nejlepší. No, každopádně tady ještě jednou Martina vidíme, jak jsme zmiňovali, ta kamera tam samozřejmě, respektive kameraman poblíž byl, ale na druhou stranu ty podmínky jsou pro všechny zhruba podobné. Ta kamera na té ploše je pro všechny. Uvidíme, jak se s tím tedy samozřejmě poperou organizátoři či nikoliv. Martin stále tam živě debatuje, ale vidíme, že třeba, jak jsem mluvil o té spodní straně desky, tak Martin ji má skoro zrcadlovou. Takže právě diametrálně odlišnou, minimálně podle toho vzhledu od té desky, na které jezdci přistávají. Teď jsme teda mohli vidět, že ten trik se mu teďka teda podařilo udělat. Takže uvidíme, jak se s tím popasuje v té druhé jízdě. No, třetí skupina jezdců, tedy Martin samozřejmě, jak jsme zmiňovali, je pod jistým tlakem, protože obhajuje to loňské prvenství, ten titul mistra republiky, tedy loni pro rok 2023, letos by ho čekal pro rok 2024. No a samozřejmě Martin je hladový, chce ho získat znovu, chce obhájit. Je to tak, takže uvidíme, za jak dlouho nám odstartují teda druhý jízdy tohohle posledního heatu, téhle poslední skupiny, semifinále. No a vzhledem k tomu, že Martin má jízdu hodnocenou, byť samozřejmě nízkým skóre, 26,67 bodů, tak to vše nasvědčuje tomu, že bude muset tedy startovat tak podle svých představ až ve druhé jízdě. A tam už to bude vabank, protože například Honza Navrátil nasadil vysokou laťku a stejně tak Jakub Imramovský a Aleksandr Blažek, takzvaný Bláža, jak zmiňuješ, tak samozřejmě ta cesta do finále bude těžká, bude složitá. A vlastně mě tak napadá, že Bůh ví, jestli Christian Nguyen a jeho skóre z první skupiny vlastně bude stačit. Teďka už tady máme teda Jakuba Kupce a jeho druhou semifinálovou jízdu. Frontside Smith Grind. To je už teda druhý trik té jeho jízdy. Otáčí se na velkým rádiusu, jede na dlouhé zábradlí, kde dělá frontside feeble, jak jsem říkal, spíš takový ten těžší railový, grindový trik. A backside lip slide. Kuba se aktuálně nachází zhruba v polovině toho startovního pole třetí skupiny, takže má také o co bojovat.
a ustáli tenhle 360 kickflip. Ještě spěchá nahoru. A backside crooked grind vyšel, takže krásná čistá jízda. Kuba Kubec také tedy tím gestem rovnou naznačil, že se mu jízda líbila, že je spokojený. A teď už to bude tedy pouze vlastně na ostatních jezdcích. Jak zajedou oni, zda Kuba se vejde do toho úzkého finále či nikoliv. No, za chvíli teda odstartuje svoji druhou semifinálovou jízdu Alexander Blažek, který taky má to skóre opravdu výborný. 60,17 bodů, to je velká paráda na první jízdu. Tak otázka se nabízí, je vůbec kam to vylepšovat, zda třeba zařadí nějaký další trik, uvidíme teď. Takže začíná frontside lipslidem na betonové zábraně. Backside feeble na zábradlí dolů. Nabírá rychlost. Vůbec můžete vidět, že si nebere ten skate do ruky. Nestrácí čas. Hnedka letí v obrovském backside 180 olí přes roh. Tam ten roh byl ale blízko, ještě že mu to vyšlo už na tu spodní hranu. Kickflip transfer, který v té první jízdě myslím, že nedělal. Takže máte teďka i flipový trik. Frontside nose blunt slide, ale ten bohužel nevychází, to je velká škoda. Jedna noha na prkně, nevím, zda to bude hrát roli. Ta tam zůstala. A bohužel ani frontside blunt slide na závěr nevyšel a mohli jsme konečně vidět nějaké emoce. Tak je pravda, že na to, jak jsme byli lační potom, aby tedy Saša něco ukázal, tak teď ukazoval svému skateboardu, že je jednička. Ale samozřejmě bohužel pro Sašu to nějaké výrazné zlepšení nebude, byť zařadil těžší trik, jak jsme to zmiňovali. Ale věřím, že i to první skóre mu bude stačit. Tak 60,17, to je skóre, které asi nepřekoná Saša. Každopádně je vysoké a nasvědčuje tomu, že by se mohl probojovat do finále, takže ho ještě v akci zřejmě uvidíme. No a tady už máme Daniela Tajduše, který měl taky první jízdu perfektní. A zatím teda i tu druhou rozjel výborně. Ale bohužel trik v rádiusu mu nevyšel, což je škoda, protože je to trik, který vlastně jakoby nemusel dělat úplně. Tak, tam to vlastně nebylo potřeba a možná i on to měl v hlavě jako samozřejmost, že prostě tohle je jasný. Tady hnedka teda frontside nose grind a uvidíme, jestli bude dělat na dlouhém zábradlí frontside nose blunt slide, ale neměl bohužel dostatečnou rychlost. No tak tedy tady asi o vylepšení také příliš nebude od Daniela Tajduše. A přitom ten začátek byl slibný, ale potom tady vlastně trik, který měl být jenom takový automatický, doplňkový, přesně tak. Rozhodila hrana, nechtěl pustit ten skate. No možná právě to, jaká to měla být samozřejmost, tak ztratil třeba koncentraci nebo to a je vidět, že prostě i tyto drobné kroky jsou potřeba na každý ten step té jízdy se prostě soustředit 100%. Takže Dan to teďka ochutnal, pravděpodobně své skóre také nevylepší, ale znovu zmiňujeme, skóre 50, bezmála 59 bodů, je vysoké a dává jistou naději. Uvidíme, jaký ten postupový klíč nakonec bude a hlavně, co ještě předvedou jezdci, které máme před sebou. A hnedka zatím vlastně nejlepší v rámci téhleté skupiny Honza Navrátil. Začíná backside over crookidem, frontside crookidem hnedka takhle dolů, takže hnedka dva náročný triky na zábradlí. Takže už teďka vlastně vylepšuje tu svoji první jízdu. Tady znovu vidíme backside blunt slide na šikmé zítce dolů. Následuje backside Smith grind na zábradlí. Takže Honza chce to skóre ještě mít lepší. A to vylepšuje frontside tailslidem big spin van. A velmi dobře provedené. Jen tak na pohodu board slide. No a Honza Navrátil tedy, to je paráda, co předvádí, jakou má formu. A backside feeble. Tak sice tam neměl na závěr svůj signature switch barley na dlouhém zábradlí, ale
myslím si, že to skóre by teoreticky mohlo být i vyšší, protože ty první dva triky... Jízda opravdu plynulá, všechno vracel krásně. Je pravda, že Honza vlastně v uvozovkách nemá co ztratit. Prozatím má nejvyšší skóre, myslím si, dne, takže tu účast ve finále má prakticky jistou. Takže si jel tak jako zkusit to na pódu a jestli by to člověk cítil nebo ne, to uznal sám. Myslím si, že ale Honza má ještě jedno unikum, že nikoho jiného jsem snad jenom v tričku neviděl. Ona ta teplota přece jenom v Praze už také není nejvyšší. Ale můžeme vidět, že hnedka po jízdě si bere teplou bundu. Tak. Třeba je to možná ten klíč k tomu skákat výš, být prostě co nejlehčí a odhazovat i tyto svršky. Sám jsem zvědavý, jaký bude to skóre, protože tam měl prostě triky, které jsou náročný, takže si myslím, že by to mohl ještě o malinko posunout dál. A Honza navrátil tedy do posud 65,73, jak můžeme vidět. Možná jsem tam viděl Maxe Habance na chvilku, nevím, jestli se za námi zastavil. Ale tady už máme Martina Švece a jeho druhou semifinálovou jízdu, kterou začíná backside crookidem. A následuje frontside boardslide. Bohužel první jízda se mu vůbec nepodařila, takže musí hodně do toho šlápnout, aby nazbíral dostatečný skóre. Ale tady frontside Smith Grind se zasekl. Martinovi to nelepí zatím ani v té druhé příliš. No teď to spíš vypadalo, kdyby se mu to na tu překážku přilepilo. Jo, to je pravda. Tak naopak mu to lepilo až. Ale uvidíme tady při 3 šedé flipu se to nalepilo správně. Tak, tam už bylo všechno nalepené tam, kde mělo být. I když taky trošičku se štěstím, tam mu odskočila ještě ta přední náprava. A tady bohužel nevyšel ten rozjezd tak, jak si představoval. A to je tedy vše od Martina Švece. Martin už toho více nepředvede v semifinále. Bojím se, že tady to spíš směrem k finále nevypadá, ale Martin prostě bojoval a to se mi líbí, nevzdal to. A někdy prostě máte svůj den, někdy ne. Těm dnům, kdy já nemám svůj den, tak těm říkám prostě běžně všední dny, obecně. Martin naštěstí to má jenom v neděli. No a nás čeká David Vrba, který neměl úplně teda jako špatnou jízdu, ale bohužel mu tam ty triky nevycházely, takže musí na to určitě teďka šlápnout. Já jsem se bál, že už startoval jízdu tady někdo z jezdců, ale naštěstí to byla pouze přípravný pokus na trik. To byla příprava od Honzy Malýho, ale mezi tím už teda jede David Vrba. David má také co vylepšovat. Zatím ho vidíme na tom průběžném 8. místě, teď už ho máme v detailu. Tak snad se mu povede trochu vylepšit své průběžné skóre. A David Vrba kickflip na schod, který se mu v té první jízdě vůbec nepovedl. Hnedka olíčko zpátky a přes roh backside big spin. A stihne už jenom trik na zemi, ale ani ten bohužel nevychází. A viděli jsme ještě v průzoru Martina Peka debatovat právě s kameramanem, tak už si určitě ujasnili, kudy Martin třeba bude chtít směřovat tu svou druhou jízdu, aby se tedy neopakoval ten úvodní incident. Tady ještě jednou kickflip od Davida Vrby. Ten byl ale pěkně vrácený, ten asi měl vše, co měl mít. A stejně tak backside big spin přes malý roh. No, poslední 3 jezdci třetí skupiny, tedy té závěrečné v rámci semifinále. A pak už bude jednoznačně jasné o tom složení finále a kdo se porve o ten titul mistra České republiky pro rok 2024. Zda to bude právě Martin Pek, kterého vidíme na opačném rohu, než právě je teď záběr, kdy si tedy ještě zkoušel. No a tady už jede Kuba Imramovský, který mu vyšla první jízda perfektně. Začíná volíčkem do backside lip slideu, který teda bylo jen tak, ale následuje 3 šedé flip do bangu, backside big spin přes roh. Chirurgicky přesná práce. Tak, jak si představuje, oproti první jízdě i to provedení je lepší. Kickflip, frontside, boardslide. Tak Kubo, pojď ještě, pojď. Tady to zatím vypadá perfektně, ta jízda.
Následuje backside big spin do frontside board slideu na dlouhém railu. A ještě jde dál. Ale bohužel frontside big spin do board slideu nevychází, ale myslím si, že Kuba vůbec nemusí být zklamaný a zároveň tady můžeme slyšet podporu, kterou dostává od publika. Tak, publikum, diváci hodnotí jeho jízdu také velmi zdařilou, minimálně tu první, ale i v té druhé. Předváděl parádní kousky, primárně tady na začátku, no to bylo úplně jak rutinní záležitost. A Kuba samozřejmě tráví dost času i tady na pražské Štvanici, takže moc dobře ví, jak tady ty triky poskládat. A právě potom se to může takhle zdát, že to je pro něj úplná rutina, protože těch flipů tady udělal opravdu hodně. Jak tady ty zábradlí kloužou, jak tady prostě ty desky odrážejí. Kuba Imramovský tedy v první jízdě 63,33 bodů. Uvidíme, zda vylepší jízdu či nikoliv, ale teď už nás čeká další jezdec. A to je Honza Malý, který začínal volíčkem do frontside Smith grindu, následuje half cup ollie do bangu a jeho signature hard flip přes roh, který právě v první jízdě vůbec nevyšel, takže tomu určitě teďka dodalo větší energii. Dělá frontside lip slide, pušuje, nabírá rychlost, otočka v rádiusu a backside crooked grind na dlouhém zábradlí, takže tady můžeme vidět hnedka zlepšení oproti té první semifinálové jízdě. Zdařilá kombinace, i diváci ocenili. Ale tady bohužel pokus o backside 50-50 grind nevyšel. Kuba musí bojovat, má také co vylepšovat. Honza, jasně, Honza Malý, tak. Který na závěr udělal backside no slide, tak uvidíme, jestli tato jízda, která byla určitě lepší než ta první, tak jestli bude stačit na to, aby se probojoval až do finále. No, těch borců je tam čím dál tím více, skutečně, kteří prahnou potom se tam dostat, ale těch míst tam není tolik. Uvidíme, to finále prostě je našlapané, nadupané a chce to předvést bezchybnou, excelentní jízdu, plnou velmi zajímavých a obtížných triků. To je prostě ta cesta k tomu, jak se do toho finále dostat. No a jedním z těch, kdo určitě na to také pomýšlí, je právě tento muž. A to je Martin Pek, kterému bohužel ta první jízda nevyšla úplně podle představ, ale jak si říkal, už se pravděpodobně s kameramanem domluvil, kde má stát, kudy pojede, aby ho to v té jízdě vlastně nevyrušovalo. A vzhledem tomu, že Martin jednak teda obhajuje titul z minulého roku, tak zároveň je to rider, který má spoustu závodních zkušeností, umí pracovat s tlakem, takže věřím, že tu jízdu zajede výborně a pojistí si to místo do toho finále. Tak Martine, ukaž, co umíš. Takže začíná transferem do backside lip slideu. Hnedka zpátky bude následovat half cup no slide 270 out. Provedený excelentně zatím. 360 flip změnil, dělá kickflip, protože v první jízdě se mu nepodařilo ten 360 flip vrátit, takže zvolil jednodušší variantu. Viděli jsme na opačné straně také, jak hezky pracoval právě s tou váhou těla, aby se dostal do rychlosti. A tady už mu vychází ten nollie big spin do backside lip slideu. A nollie frontside board slide. Vypadá to na poslední trik. A to je switch board slide. Povedená jízda, velmi pěkná, velmi hladká. Asi také měla všechny komponenty, které tam měly být a tady to je jasné. To je to, co jsme doufali, že žádné takzvané hard feelings, tedy že tam nic nebude, žádné špatné emoce, naopak Martin měl úsměv na rtech, bylo vidět, že se mu ta jízda povedla, že je minimálně s ní spokojený. Zda bude stačit na finále, to ukáže až definitivně to skóre, které za ní inkasuje. Přesně tak. Každopádně potvrdil to, co jsem říkal, že je opravdu zkušený závodní skater, který ví, jak tu cestu poskládá. Tady můžeme vidět high five s kameramanem. No, neměl jednoduchou pozici Martin, protože samozřejmě přesně jak jsi zmiňoval, ta očekávání tam byla, to, že se mu ta první jízda nepovedla, takže vlastně měl jenom jeden pokus a Martin se s tím popasoval excelentně. Prostě v tu chvíli ten rider musí
Musí se skoncentrovat všechno, prozatím samozřejmě 8. místo, ale to je pouze ta první jízda, stále čekáme na ten finální verdikt, takže nikdo se nemusí lekat, že by Martin zatím dostal pouze 26 bodů. Teď už tam je, teď už je na druhém místě 64,1 bodů, tak to je, řekl bych, jistota finále určitě. Tak. Ale na druhou stranu i samozřejmě motivace k tomu, že ještě bude muset něco přidat, aby Honzu Navrátila, který zatím tedy ve vynikající formě v tom finále dokázal předčít. Uvidíme, kolik teda bude postupovat riderů, to si ještě teda dozjistíme. Každopádně finále budete moci sledovat taky s námi. Přesně tak, a to už zhruba za 3/4 hodinky, protože přímý přenos začíná v 18:00 a tam už půjde opravdu o všechno. Tam už půjde o ty medaile, o ten titul prestižní mistra České republiky. A jak si sám zmiňoval, to není jen tak něco ledabilého pro skejťáky, to je prostě pořád ten titul toho nejlepšího skejťáka pro rok 2024. Je to tak. Zároveň my už máme vlastně k dispozici i výsledky celkový. A ty jste třeba báli si Kristianovi Nguyenovi, bude stačit to skóre, pravděpodobně asi jo, pokud bude 10 jezdců postupovat. Ale uvidíme, jak to nakonec bude. Každopádně teďka ta poslední skupina byla opravdu nejnabitější, takže bylo to opravdu plný výborných skateových triků. Gradovalo to přesně, jak jsi zmiňoval, prostě s přibývajícím časem jsme viděli lepší a lepší triky. Tady samozřejmě pokus pouze na rovině, ten nevyšel, ale jinak to byla prostě velká podívaná a myslím si, ta nejlepší pozvánka, co jsme mohli mít směrem k finále, ještě jednou opakujeme, to budeme přenášet opět živě zde na Sporty TV už v 18:00, takže určitě se těšíme, že to budete s námi. Se mnou stále samozřejmě bude také zůstávat i můj spolukomentátor, a to tedy Jakub Šindelář, takže budeme mít toho nejpovolanějšího vedle sebe. Ještě jednou Martin Pek. Průběžné tedy druhé místo, jak jsme zmiňovali, dnes to nebude mít jednoduché obhájit ten titul, protože Honza Navrátil prostě předváděl fantastické kousky, ale prostě to už je finále, tam už nebude na co čekat. Je to tak. Zároveň v tom finále to bude nabitější ještě v tom smyslu, že kromě jízd tam budou pokusy na jednotlivé triky, takže to bude větší adrenalin, budou ty skateři zkoušet i náročnější triky, takže uvidíme, jak se jim budou dařit. Přesně tak, určitě zůstaňte s námi v 18:00, jsme tady na Sporty TV v rámci finále streetu na mistrovství České republiky v roce 2024 na Štvanici. Prozatím hezké odpoledne. Hezké odpoledne.